Šumavské pláně. Tato oblast je protkaná kouzelnými zákoutími, romantickými údolími s překrásnými řečišti mnoha vodních toků. Když však nastalá zima zahalí okolní vrchy bílou peřinou, prozářenou slunečními paprsky, začne se tajit dech. To se musí vidět, to se musí prožít. Poměrně málo vystupující kopce, ohromné rašelinaté močály a slatiny, porostlé zakrslou klečí, pestrobarevné okolí jezírek, obloha zračící se na jejich hladině a roklany. Pohádkové, úchvatné, tajuplné, zádumčivé, nenapodobitelné. To vše tady platí v plné míře. Doprovázení Modravským potokem se jen neradi loučíme s tímto neobyčejným koutem šumavské přírody. Rádi se budeme vracet. Kniha příběhů není dosud dopsána.